Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a dneska opět řeckého náboženství o videových proměn a mám tady připravenou kratičkou báseň, která je velice pikantní o postavě, o které jsem asi zvlášť video ještě nedělal, a je to samozřejmě velká zábavná část, řekněme LGBT nauky, je to jedna z písní Orfeových, jak je zde napsáno v knize 10. A je to báseň o Ganymédovi. Nevím, zda Ganyméda znáte, pokud ne, možná budete udiveni, pokud ano, tak víte, že je to velice podstatná postava, řekněme, řeckých mytologických dějin a je to jedna ze stálic osazenstva Olympu. A přitom je to člověk. Takže pozor. Ganymédes. Jovem, můzo, má matko, vše v jovou vládě se koří, začít mě nech mou píseň. Neboli Orfeu začíná, říká, Jovem, moje milá matko Můzo, mě nech začít. Moc Jovovu často jsem dříve opěhoval již, když o gigantech jsem vážněji zpíval, o blescích též, jak vítězně zasáhly flegerské nivy. Dnes má hravy znít má lyra, chci o chlapcích pěti, láskách nebeských bohů a o dívkách, které se nadchly za povězeným žárem a za vášeň, pokud ty došly. Tady vypráví vlastně o různých básních, které tedy bude říkat. Láskou nebeský král, Zeus, když po fryšském Ganymédovi zaplál. A našlo se cos, čím Bůh chtěl raději býti, než čím byl. Však zahodno měl jen v toho se ptáka změněti, jenž byl sto, by nesl Jovovy blesky. Takže tady říká, vzplál láskou nejvyšší bůh Zeus k mladíkovi z Frígie, který se jmenoval Ganymédes. Velký sukničkář Zeus, tedy, který má manželku a spoustu milenek a má spoustu dětí, tak se zažil svoji gay romanci. Rozhodl se něco přeměnit, tady je ta první transformace. Ona by se k němu dostal, tak se stal ptákem, který je schopný nést i Jovovy blesky. Myslím si, že je to trošku je takové dvojznačné tady, no. Nemeškal pak a na klabných perutích proletě vzduchem unesl trojského chlapce. Přiletěl pro něj, zňábl ho bleskem a odletěl s ním zpět. Přičemž tady vlastně vidíme taky základ určitého mýtu. Pravděpodobně Ganymedes byl mladík, který byl zasažen bleskem. A jakože zemřel, pravděpodobně tady reálně. Ale lidé si řekli, no tak to si ho asi Zeus odnesl k sobě domů, když to byl tak krásný chlapec. Bylo takové jako jich asi vysvětlení, jak je možný, že tak krásný mladík prostě jenom tak zemře bleskem na nějaký planině. A k tomu je samozřejmě vytvořen mýtus, že tady Zeus se změnil ptáka, který je schopný nést, tedy snést ty blesky. A na nich zdvihnout Ganymeda a odletět. A končí ta báseň, ten Jovovi Ganymedes tedy nalévá dodnes nektar a přisluhuje, ač nese se to nelibě Judo. Neboli Héra, Diovo manželka, to nese nelibě, že ho obsluhuje a nalívá mu nektar vlastně. Tento mladíček, kterého tam Zeus má jako jakéhosi, řekněme, jako jakousi konkubínu mužskou. Jako určitýho jako domácího češínka prostituta, se kterým se asi občas užije. O videu v těch detailech není úplně sdílný, samozřejmě jiné řecké zdroje popisují, že tady tam skutečně probíhal sexuální akt, tady je to jenom, že se do něj zamiloval. A pokud by vás zajímalo, jak je vůbec možné, že se takovýhle zvláštní gay romance objevily v řecké mytologii, tak většina starověkých mytologií jsou docela LGBT friendly, když to tak řeknu. Ačkoliv většina bohů je v heteropárech, tak samozřejmě jsou tam neustále stopy různých menších většinou homosexuálních mileneckých dvojic. V případě Řecka třeba další z té plejády bohů, kteří mají nebo měli v nějaké době homosexuální pletky, je třeba i Dionýzos. Můžete se podívat na úžasné video o Dionýzovi a dřevěném dildu, který jsem natáčel, ten příběh je to velice taky barvité a eroticky laděné, takže to doporučuji. Otázka je, proč vůbec to o videu zahrnul? Nebo Orfeus tedy, v
o videově slovech. No, já si myslím, že to je právě taková, on to tam vlastně vysvětluje. Nechci dneska říkat vážný příběh, ale začnu něčím, co je zábavné a co je takové jako laškovné. Neboli je to typický příběh, který rozveselí posluchače, trošku jako je oživí, je to krátké, úderné. A vlastně to slouží k navození dobré nálady. Asi podobně, jako sloužil tedy Ganymedes Diovi. No, mě by zajímalo, co si vy osobně myslíte o Ganymedovi a Diovi, o té jejich zvláštní gay romanci, která tam proběhla. Zda jste o ní už slyšeli nebo ne. A těším se zase na vás u nějakého už dalšího videa o Diovi.